Ahoj Pavle z Matěz.cz. Tak opět tu máme Highlanda a opět budeme dodělávat něco do Highlanda. Tentokrát budeme dělat přední displej a budeme dělat kloub hlavního displeje. Přední displej je vlastně obdoba displeje F9, který jsme dávali už do Y. Vypadá to prakticky stejně. Jo, takhle velký displej. Samozřejmě se to instaluje jinak, jsme v Highlandu, takže tady prostě se dělají věci jinak. Je potřeba vlastně sundat tady ten dekor. Pod tím dekorem my si protáhneme vlastně kabeláž a tady ta packa se zahákne tady za to a výdechy vlastně se budou distribuovat stejně, jako je to u Tesla Model Y, to se strčí pod tu palubku, jo. Takže pak přijde sem. Úplně asi, je to samozřejmě displej s kamerou, chodí to fakt jako pěkně zamalený. Kamerku máme tady. Kamerku si ukážeme jenom, jak jsme ji protáhli, protože tam je taky samozřejmě změna. Ten Highland jako takový je celý líp utěsněný, než je ta Y-ka, takže těch prostupů je tam míň. Takže to bude takový oříšek, ale nic složitýho. Takže to si ukážeme jenom, kudy jsem to protáhl, abyste věděli. A zapojení vlastně fáslubků je prakticky stejný, jako je to Y. Jo? Takže zase dám do toho videa důležité věci, kterýma se liší ten Highland oproti Y, nebudeme dělat celou instalaci, ať to není dlouhý. Jinak je to z autopart.com, opětně slevový kód MITES, jo, Henshow, takže můžete objednávat. Dobrý, jdeme na to. Ještě jsem zapomněl, v rámci instalace toho displeje budeme instalovat teda i kloub, tak vám to chci ukázat, trošku se to samozřejmě už liší. I oproti tomu Y-onu celkově už je to jako fakt pěkně zpracovaný oproti těm prvním verzím. Zase to postoupilo, je to takovejhle výlise krásný. Plus to má líp udělaný, to není tam takový ten šroub klasický na imbus, ale je tady nějaký mechanismus na to otáčení. Takže i v tomhle případě prostě jdou furt ty výrobci těch aftermarketů dopředu. I tyhle ty plasty, které se tam dneska dávají, už sedí mnohem líp, než seděly ty první. Takže to si pak asi ukážeme taky výsledek, protože jak namontovat vlastně kloub už jste ve videu viděli a je to úplně stejný, akorát je to novější verze a je líp upravená. Takže to ukážeme jenom výsledek, jo, v rámci téhle instalace toho displeje. Tak. Tak jinak kloub displeje je trošičku jiný, tady už máme dva konektory takhle. Tohle to je napevno přidělaný sem, už se to sundává, jinak ten systém je stejný. Vlastně tam teďka nadáme tohle. Tak, tam dáme na to kryt. A dáme kryt na tohle. A je to hotový. Jo, tady jsou zase dvě desítky. Tak, očloubujete, přepojíte a hotovo. Tak, kabeláž pro přední displej, co všechno musíme natáhnout. Takže tady vidíme kamerku už. Ta je natažená tady pod takovou gumou. Jo. Celkově je to fakt utěsněný líp než Y, že se tam to musíte projít. Samozřejmě sem, já nevím, jestli to bude vidět, ale ta prachová spanavka je fakt až tamhle jako jo. Hrozně blbě se tam leze, ale úplně brutálně, nestrčí tam ani ruku. Takže to je kamera. Tak a předek, klasicky v A-sloupu, systémový konektor, napájecí konektor. A pak si musíte kabeláž s kamerou a k displeji protáhnout takhle palubkou. To znamená, že si musíte udělat ten dekor. Je to podobné jako Y, drží to na několika klipsích, na poměrně hodně. Protáhnete si ho sem. Tady ho vytáhnete nahoru. A vlastně pak už jenom dáme displej a tamhle nastavíme na ty výdechy. A tu kabeláž pak tady ještě prostrčíme tady, aby nám nevadil na ten klip. Jo? Takže tohle je kabeláž k displeji. Tak, instalace displeje a kloubu máme hotovou. Displej je klasický F9. Výhoda F9 displeje je, že má možnost výstupu audio na originál Bluetooth Tesla. To samý JAS obrazovky se upravuje podle JASu hlavního displeje. To jsou asi dvě největší výhody tohoto displeje. Má samozřejmě i kameru. Hodíme tam kamerku. Jo, ta se dá roztáhnout na celý obraz. A nebo takhle, to je split screen, když si to dostáhnete na celý obraz, tak pak máte možnost i v Apple CarPlay nebo Android Auto si tady dát vejst na celý obraz. Jo, vyskočíme, takže to je k displeji,
Kloubíček nastavovatelný prostě ve všech směrech, nahoru, dolů. Je to krásně udělaný, je to pevný, nemusíte se bát, že by vám to třeba začalo klepat nebo něco takového. Já to tam mám rok a drží to. Takže za mě tohleto jsou instalace dvou doplňků do Highlandu. Vypadá to poměrně hezky i v tom Highlandu. Já už jsem si na to zvyk, takže někdo samozřejmě ten displej nepotřebuje. Mně se to líbí, takže já ho tam mám. Připravíme další videa k tomuhle Highlandu. Máme tady ten joke, máme tady ty páčky, takže budou instalační videa. Určitě buď už byly, anebo budou. Ale kdo mě sledujete, tak o to nepřijdete. Takže mi dejte sledování, dejte mi lajky a já se na vás budu těšit u dalších videí. Mějte se, Pavel.